Hezký den, vážení čtenáři a diváci mobilnet.cz. Právě začíná 48. díl seriálu Retro, kterého vás tradičně vítá Michal Pavlíček. V dnešním díle si opět zapomínáme na Nokia, ale nebudeme se ponořovat nějak hluboko do historie. Jak již jistě mnozí poznali, v rukách mám legendární Nokia 6230i. Telefon byl představen v březnu 2005 a od jeho představení tedy uplynulo 9 let a zhruba 3 měsíce k tomu. Jedná se tedy ještě poměrně moderní telefon s náznakem funkcí, které dodnes používáme, ale zároveň ještě z doby, kdy telefony se snažily být co nejmenší a jednalo se o velmi kompaktní zařízení s ultimátní výbavou, která stála za úspěchem tohoto modelu a přinesla další slávu finskému výrobci. Pojďme se ale po pořadě podívat na to, co telefon uměl. Začneme tradičně rozměry telefonu. Na výšku činili 103 mm, šířka byla 44 mm a tloušťka 20 mm. Nokia 6230i byla tedy o malinko tlustší, než by možná bylo ideální, nicméně pohodlnost při držení byla na velmi vysoké úrovni a nějaký ten milimetr navíc asi každý odpustil. Hmotnost se zastavila 1 gram pod stovkou, tedy konkrétně 99 gramů. Čelní straně dominoval na svou dobu poměrně velký 1,7-palcový displej. Ten nabízel nezvyklé, ale za to velmi jemné rozlišení 208 na 208 pixelů a výsledná jemnost činila 173 pixelů na palec. Z dnešního pohledu opět nejde o nějak závratnou hodnotu, nicméně musíme vzít v potaz, že v roce 2005 takto kvalitní displeje prakticky na běžných telefonech nebývaly a na takovéto úhlopříčce jsme se i běžně mohli setkat například s mnohem nižším rozlišením 128 na 128 pixelů. Pod displejem se nachází samozřejmě klávesnice, která byla takto sjednocena do jednoho bloku a tlačítka nijak nevystupovala nad okolní povrch. Nicméně i poslepu jste díky různým hmatovým přechodům poznali, na jakém tlačítku se zhruba nacházíte. Ovládání obstarávala čtyřsměrná klávesa, v jejím středu bylo ještě další tlačítko sloužící pro potvrzování, čímž bylo ovládání velmi pohodlné. Doplňkem byly dvě kontextová tlačítka. A zbývají samozřejmě také tlačítka se zeleným a červeným telefonkem. Samotná klávesnice, její alfanumerická část si musela vystačit s podstatně menším místem, nicméně tlačítka byla dostatečně velká, měla jistý zdvih a psaní bylo tedy opravdu velmi pohodlné. Další klávesu najdeme na levém boku, jedná se o kolebkové tlačítko, které sloužilo k regulaci hlasitosti. Na horní hraně se nachází takto stříbrná klávesa, která sloužila k vypnutí telefonu, případně ke změně profilu, jak si můžete povšimnout na dění na displeji. Pravý bok už byl bez tlačítek a nacházel se pouze hlasitý reproduktor. Jeho úroveň byla opravdu vysoká a telefon nešel jen tak snadno přeslechnout. Na spodní straně se již nachází tradiční konektorová nabídka. Zde klasický nokiácký nabíjecí konektor, klasický jackový a vedle samozřejmě konektor pro připojení USB kabelu a případně také SRI handsfree. Přesuneme se na zadní stranu, kde se nacházel už integrovaný fotoaparát. Nacházíme se v roce 2005. Když lepší telefon musel být v podstatě vybaven fotoaparátem a Nokia vsadila na 1,3 megapixelový snímač, což bylo v době jeho uvedení v podstatě maximum. Až později téhož roku přišly telefony s vyšším rozlišením, například Sony Ericsson K750i, na který se samozřejmě v nějakém z následujících dílů seriálu Retro určitě dostane. Vraťme se zpátky na čelní stranu a než se dostaneme k prostředí, mohu ještě uvést, že telefon pracoval s litium-iontovou baterií, jejíž kapacita činila 900 mAh. Úvodní displej asi nikoho nepřekvapí, rozložení je tradiční, jako bylo na všech Nokiích skoro od pradávna. Po pravém boku indikace stavu baterie, po levém boku indikace stavu signálu, dole již popisky všech tlačítek, v horní části, respektive v pravém rohu horní části aktuální čas, nechybí jméno operátora a taky, kdo si ještě vzpomene na CB zprávy, které vám zobrazovaly, kde se právě nacházíte. To fungovalo převážně jen v Praze, například i ve velkých krajských městech jste si většinou museli vystačit s názvem onoho města. V Praze jste se mohli dozvědět i na jaké stanici metra se nacházíte. Nutno však podotknout, že dnes již tato služba asi nějak přesně nefunguje, neboť na metru B na Rejské zahradě se rozhodně nenacházíme. Prostředí zajišťovalo nokiácké S40 ve své druhé edici. Když se podíváme do menu, tak to bylo řazeno takto maticově pomocí animovaných ikonek. Těch bylo v základní nabídce celkem 11. Pro dosažení těch spodních dvou jste se tedy museli posunout.
Ve výbavě telefonu figuroval například interní paměť o velikosti 24 MB a ta byla rozšiřitelná pomocí paměťových karet typu MMC. Maximální podporovaná velikost činila 512 MB a to už bylo dostatečné množství proto, abyste telefon mohli využívat například jako přenosní hudební přehrávač, bytí s tím omezením byl právě nestandardní konektor a tedy nutnost se spolehnout na sluchátka, která Nokia dodávala spolu s telefonem v balení. Dále telefon obsahoval paměť pro 1000 kontaktů, ty byly samozřejmě vícepoložkové, nicméně na manažerský telefon to nebylo ještě vyloženě hodně. Nechyběla také datová nabídka spolu s mapovým prohlížečem, který se nachází zde ve spodní části menu. Telefon podporoval GPRS a také rychlejší Edge, obojí ve třídě 10. Další aplikace jste si mohli nainstalovat díky přítomnosti Javy, nebyl tedy problém si například doinstalovat další alternativní prohlížeč Opera Mini, klienta pro Facebook, další hry, například tady máme Wormsy a další různé hry. Standardně se v telefonu nacházel samozřejmě HUD a také jednoduchý 3D Golf. Nebyl však problém tyto aplikace odinstalovat a udělat si prostor pro vaše aplikace, které byste si rádi stáhnuli. Jako manažerský telefon samozřejmě nemohl postrádat kancelářské funkce, nechyběl tedy kalendář, který byl určitě přehledný, jak se můžete podívat, maximální využití displeje i 65 000 barev, to znamená, že zde bylo vše patřičně odlišeno. Byl zde také poznámkový blok, peněženka, kam jste si mohl užít svá hesla, nechyběla synchronizace, budík, dostal se také na kalkulačku. Nokia 6230i také nabízela funkci, kterou už je dnes takřka zapomenuto, takzvané push-to-talk, kterou využíval pouze operátor O2 a jednalo se o takzvanou mobilní vysílačku, kdy jste si mohli s uživateli, který měli také telefon, který to podporoval, využívat jako vysílačku. Nechyběly zde samozřejmě také galerie, kde byly sjednoceny vaše pořízené obrázky a hudební soubory. Pod položkou média jste našli fotoaparát, na který se za malý okamžik podíváme, přehrávač médií, hudební přehrávač a také rádio, které samozřejmě fungovalo připojeným sluchátky. Podíváme se na prostředí fotoaparátu, to bylo velmi standardní, tak to jste jednoduše zabírali jakýkoliv objekt a stisnutím středového tlačítka došlo k pořízení snímku. To bylo doprovázeno zvukem u závěrky a mohli jste si obrázek prohlídnout, případně poslat. Telefonu samozřejmě nechyběl e-mailový klient a pokud jste nechtěli využívat internet, mohli jste se spolehnout na podporu multimediálních zpráv MMS. Nokia s tímto telefonem zaznamenal opravdu značný úspěch a byť letos oslavil už své 9. narozeniny, tak si troufám tvrdit, že v mnohých kapsách se ještě stále nachází, možná jako hlavní, možná jako druhý telefon. Každopádně výhodou této Nokia bylo vždy kompaktní rozměry, velká výbava a samozřejmě také značná pohotovostní výdrž, kterou jí mohou dnešní telefony pouze závidět. Já vám tímto děkuji za pozornost u dnešního dílu seriálu Retro a těším se opět za 14 dní u 49. dílu naslyšenou.